Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem v Německu na akci Swatch Nines, což je samozřejmě veliká freeridová akce a já jsem tady především kvůli tomu, že Rosebikes tady prezentovali právě novýho freeriďáka, kterýho jste mohli vidět v minulém videu, takže dneska budeme pojezdit samozřejmě na tomhle tom kole, pojezdíme bike park a doufám, že pojezdíme i ty velký skoky Nines, takže bude toho doufám dost. Tak jdeme na to. Tady za mnou je celá veliká trať letošních Swatch Nines. Takže sem se budeme podívat později, ale vlastně celá tahle akce se odehrává v Green Hill Bike Parku, což je takový docela novej bike park tady v Německu a slyšel jsem názory na to, že je to možná jeden z nejlepších bike parků v Německu vůbec, takže určitě si budu teďka dát aspoň jedno nebo dvě kolečka na rozehřátí a potom samozřejmě hlavní program nebude pojezdit i na tyhle velký trati. Let's go! Let's go! Halo. Oh, didn't expect this. Trail, který se jmenuje Shoebox. Ale tohle už jsem tady jel včera. Jsou to takový skočky. No, taková německá kálnice. Yeah. Wow. You're good? Yeah. Lehkej skluz. Si dali to tady nějaký oslizlý, ale byl jenom opravdu takový sklouznutí, tak pokračujem dál. Tady je taková zajímavá fičura, skok bez dopadu. Na
na ten festival je tady kromě té trati Nines postavená i docela velká nová lajna, která končí skokem, který má nějakých 16 metrů. Takže jsem tady teďka s Evenem Ebenerem a zkusíme dát jízdu na téhle lajně. 2.7k, 60, super few. We're around with 50% battery and that's a GoPro. Let's go. I went far. I went far too. Mám tady rychlou vsuvku do dnešního videa a to s tím, že zítra by měl vyjít můj video edit tady z lajny v Kopřivní z naší Dirtzily, takže tohle co si určitě nenechte ujít. Bude to ojedinělej upload v pondělí a myslím si, že to bude docela hezký video, takže doufám, že se vám to bude líbit a že si to nenecháte ujít. A teďka pokračujeme, vracíme se zpátky na Swatch Nines. Teď konečně se půjdeme podívat na tu trať Nines. V podstatě funguje to tak, že normálně celý týden vlastně tady ty pozvaný jezdci jezdí. Já jsem neměl pozvánku na celý ten týden, takže já jsem dorazil až včera, takže teďka to bude moje první ježdění, v podstatě závěrečný den tady té akce. Takže nepředpokládám, že to tady budu nějak hrotit, ale určitě si chci to zajezdit, protože ty skoky vypadají skvěle, jsou veliký a to samozřejmě na tohle z toho novýho freeriderka je přesně to, co chceš, takže jdeme se na to podívat, pojezdit nejdřív tu freeridovou lineu. Okay. Ale jezdím fakt na pohodu, jen tak se vozím, ale je to fakt super, super zábavný skoky, kolo na to úplně ideální. A teďka bude úplně velký vlak na té freeridové lajně, teda na té, co jsem jezdil celou dobu, že tady ještě slopestyleová, ale tam je to opravdu hodně skateparkový, takže na tady to kolo by to nebylo. Takže teďka velký vlak se všema jezdcema. Yeah, boys! Beautiful!
see it. Tak jo, to už bude z dnešního videa pomalu všechno. Já doufám, že vás to bavilo. Já mám velkou radost, že jsem aspoň trošku měl šanci si tu trať Nines pojezdit, protože jsou to velký skoky a to musím říct, že mě hodně baví. Škoda, že jsem neměl trošku víc dní tam na poježdění, protože určitě by se tam dalo dát docela hodně věcí, ale bohužel ty podmínky pro mě nebyly takový, takže to se nedá nic dělat třeba příští rok. Měli se tam docela velký pád v průběhu té session, takže toto docela zabilo, takže potom jsem tam chvíli aspoň pojezdil ten velký skok, který byl opravdu úžasný a flipovat tohle to bylo naprosto dokonalý. Tak jo, hele, to už je úplně všechno pro dnešek, já doufám, že vás to bavilo a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně, čus!